cedule a na té skleněné ceduli je celý výčet všech panovníků, kteří měli v držení zdejší panství. Teď nás trápí sucho, kůrovec a podobně. V podstatě ještě my se řídíme už a začínáme tou historií zákonem, který vymyslela Marie Terezie Savojská, to znamená lesním zákonem, kde je jasně napsáno, že my nesmíme těžit v lese, než v tom lese naroste. To je takový ten základ, princip lesnictví, je mylná taková domněnka, spousta lidí říká, vy ty lesy drancujete, vy vždycky vykácíte a tam nic není. My prostě ten les musíme po určité době smítit a zase vysázet nový, protože to dřevo, která je obnovitelná surovina, by se tam jinak ničilo. Samozřejmě, že dřív tady nebyly ty schody, byl tady takový mírný vál, po který ty koně chodili. Dovádělo se sem potrubím, voda dřevěným potrubím zhruba z náměstí a ještě jednou taková vzdálenost, tak se sem dováděla voda. Té vody tady bylo tak 15-20 cm, toho ostatního, co padalo z toho zámku, toho tady bylo asi 50 cm. Takže když se volalo z toho cimbuří vždycky dále od hradu dále, tak se vědělo proč, protože ten smrad byl opravdu strašný, hlavně v tom letním období, když se to všechno vypařovalo. Že všechny ty záchody ústily a ty střechy ústily sem. Takže to byl celý princip vodního zámku. Až v 50. letech, jinak to bylo v úrovni těch valů, ale z důvodu bezpečnosti právě, aby nám nikdo nespadnul do těch valů, hlavně večer. Tak, tady jsme v protovních prostorách školního lesního podniku. My máme tady jen takovéto půlpatro. V letech, kdy v 50. letech zámek byl volně přístupný, nebyl nějak pod ostrahou, takže většina těch památek, včetně nábytku, odsud zmizela. Ten zbytek toho nábytku, který tady byl nakonec vystěhován stejně pryč a byl nahrazen kancelářským nábytkem právě k tomu, čemu to sloužilo. Začalo to, že tady byla v 50. letech politická škola, po té politické škole to potom dostává Česká zemědělská univerzita, která si to právě přebudovává na své vědecké a výukové pracoviště. Pak, jak jelen stárne, tak mu zase ty výsady bývají 6 a na té druhé straně je 5, taky 6. Takže by to byl pravidelný 12 terák. Kdyby měl na jedné straně 5 a na druhé 6, tak to bude nepravidelný 12 terák. Vždycky to vyšší. Dřevařské fakulty, aby studenti ověřili práce našich dědů a pradědů, jestli to dělali správně. Drží trámy, takhle drží 400 let. Nic se jim nedělo. Začali stavět. Postavili takovýto krásný krov. Ty trámy, které jsou tady, jsou 300 a více let staré, jsou z původních lesů Černochostelecka, jsou z jedle, jsou to jedlové. Ta jedle staré to bylo vyříznuto na té prsní výšce, jak my říkáme, nebo když jsme ji chtěli obejmout, tak by musela být aspoň takováto. Je krásně vidět,
že dneska, když prostě zedníkům tam necháte nějaký rozdíl na těch zdech 2 cm, tak řvou jak protržený a to nejde a my to nemůžeme postavit a takovýhle. Tady je rozdíl mezi těma zdma 80 až 120 cm. A vůbec jim to nevadilo. Prostě tam do toho přišli mistři, tesaři a vyšupli na to krav. Je ten spoj takzvaně na blesk. Uvidíte takovou jako klikatinu. Je to z toho důvodu, že jak ten drát prostě on zabírá takto, tak tím se zesílí ta jeho pevnost. Jo? Když ho jenom přeplátovali, tak to stále klouzí. Takže vás vítám kapli svatého Vojtěcha, svatého již pouze v uvozovkách, protože kaple byla záhy po válce odsvěcena. Proč jsem říkal, abyste si každý rozmyslel, jak si kdo sedne. Ono to má svoji hierarchii, protože vždy ty místa v tom chrámu byly předplacená a sedělo se podle hierarchie hodnot. Ti nejbohatší seděli vepředu, ti nejchudší stáli za tom kříží. A to jsem říkal, ať si dobře rozmyslíte, kam si kdo sedne. To je takový malý daňový přiznání tady teď. Jo? Na této lavice bych dokumentoval právě i tu její účelnost. Tady se dávala vyšší šlechta a duchovenstvo. Ta polička tady nemá zarážku, pokud si všimnete. Ve všech lavicích v kostele ta zarážka je. Právě tady se dávala ta vyšší šlechta a ta už nemusela nosit sebou ty modlitební knížky, protože tam se předpokládalo, že oni to znají, takže oni nemuseli. Takovou velkou vymožeností jsou tyto sklápěcí lavice. Protože oni právě chodili pozdě a aby celá ta lavice vždycky nemusela vystoupit ven a zase nastoupit zpátky, tak si jenom couvli do toho bocíku a oni prošli kolem za velkého praskotu a vrzání. Co váha tady podle desky, to cena ve zlatě. Hierarch ukládání do hrobu Ježíše Krista. Deska je zlacená a polychromovaná. Vyneseny cíněné sarkofágy části rodu Smiřicí. Naopak si představte, jaký je tady balík. Když to má 400 kg, by měla jenom jedna, krát dnešní cena cínu, takže opravdu tady je poklad. Od té doby se tradovala i kostelecká bílá paní, ona mu úplně propadla a honila ho nejenom v noci po těch chodbách, ale i ve dne v té noční košili. Ona tu noční košili měla takovou tu až na zem, tu antikoncepční vždycky, vyhrnuje a neví, co chtěl potom, když byl kolenou, ale důležité bylo, že oni dřív právě, aby, když chodili večer na záchod, aby si nemuseli vyhrnovat tu košili, tak ji měli rozstřiženou vepředu. Hlavně slouží teda k výuce dendrologie, což je tedy nauka o dřevinách a učí se na lesnické fakultě. Protože to má pro nás význam, my tady samozřejmě používáme třeba ty křížení a tak dále, třeba ten pil nebo cokoliv jiného. Z těch borovic, které tady jsou, 70 metrů, no, to je obrovská borovice. Ta Jeffreyka trošku míň a ta Kolterka je takový střední strom spíš. Tady byly trošku napadeny tou sypavkou červenou, takže nejsou úplně tak v dobré kondici, ale zdá se, že se s tím začínají teďka vyrovnávat. Červenolistý buk, no, to je ten v podstatě náš běžný druh, ale generativně, pokud bychom vyseli ty semena, tak by většina těch semen samozřejmě byla, nebo většina těch semenáčků byla zelená. Magnolie, možná cítíte, jak krásně voní,
protože oni mají tu vůni jako strategii přilákání opylovačů. Tohle je květ, ale vy asi znáte spíš ty magnolie, které kvetou z jara, ještě před dolistěním, takové ty žárovky. Stupci tohohle z toho druhu. Ani ten plejtvák obrovský není větší než největší tyhle sekundce. Ono to je způsobené tím, že se dožívají velkého stáří, až 3000 let. Dřevo je poměrně odolné, protože má velké množství prestiži. V Kalifornii v pohoří Sierra Nevada, kde je asi 32. Pojmenován po generálu Shermanovi, má kolem 50 metrů jenom kmen, koruna začíná nad tím, jo, holý kmen. Pak se celkově dostává asi 90 metrů a má 12.